Ahoj, vím o tobě, malý snílku. Jak to? No, protože když děti usínají, vítr mi pošeptá, že je čas vyprávět pohádku. A dneska šeptal i o tobě. Dnes tě vezmu na výlet do nebe, kde tě budou kolébat měkké mráčky a jemný větřík ti pohladí tvářičku. Jsem tvoje spánkonožka, ta, která ti pomůže sklidnit dech, uvolnit tělíčko a pomalu tě provede do světa snů. Pomůžu ti najít klid, aby se ti dobře odpočívalo a mohl si poslechnout kouzelnou pohádku. Už máš pyžamko? A co tvůj plišák, je připravený poslouchat s tebou? Tak ho vezmi k sobě, pěkně se schoulíte pod peřinku a za chviličku spolu odletíme. Ne letadlem, ani balónem, ale na kouzelném mráčku. Představ si, že ten mráček je tak měkký, že tě jemně houpe a jak si na něm ležíš, tak pomalu stoupáš výš a výš až ke hvězdám. A tam na tebe čeká jeden malý kamarád. Jmenuje se Míša. Je to maličký mráček, trochu stydlivý, ale moc statečný a právě o něm ti dnes budu vyprávět. A víš co? Na konci pohádky ti povím jedno malé tajemství, které ale znají jen ti nejtižší snílci, tak pozorně poslouchej. Zavři oči a už se nech unášet do světa snů. Mráček Míša a záchrana Pofoučka. Pojďme teď společně kouknout na nebe. Tam, kde se nad hlavami líně převalují obláčky a sluníčko si s nimi hraje na schovávanou. Vidíš? Tamhle je jeden obláček a vesele se kutálí. Je to náš kamarád, mráček Míša. Míša byl maličký obláček, takový, který bys snadno schoval do dlaně. Heboučký, bílý jako cukrová vata. A taky byl trochu stydlivý a nejistý. Občas si připadal, jako by pro něj na nebi ani nebylo místo. Ostatní, hlavně ty velké mraky, uměli parádní věci. Tvořili déšť, pomáhali rostlinkám růst nebo kreslili duhu přes oblohu. Ale Míša, ten uměl jen plout po nebi. Sem a tam a trápilo ho, že není tak užitečný jako ostatní. Jednoho večera, když se nebe začalo barvit do červánků a první hvězdičky nesměle vykoukly z nebeské peřinky, rozlehlo se mezi mráčky tiché, ale naléhavé volání. Ztratil se Pofouček! Obláčky se seběhly kolem a hleděly do dálky s obavami v očích. Co se s ním mohlo stát? Pofouček byl totiž nejmenší z nich. Ještě mladší a menší než mráček Míša. Takový maličký, nadýchaný obláček, který v sobě nosil spoustu snů, zvědavosti a jednu velkou touhu. Moc si přál najít svou vlastní duhu. A víte proč, děti? No, on si myslel, že kdyby ji našel, že by mu třeba půjčila nějaké své barvičky, aby nebyl jen bílý. Chtěl být zajímavý, aby ho velké mraky vzaly mezi sebe. Nejvíc toužil po růžové a zelené. Měl to ale zvláštní přání, že? Úplně vás teď vidím v postýlce, jak přemýšlíte, jakou barvu byste být malým Pofoučkem chtěli mít vy. Ale to nechám na vás. Každý máme jiné oblíbené barvy a určitě byste vybrali skvěle. No a protože si to Pofouček přál z celého srdce, tak se jednoho dne potichu vydal na cestu. Nikomu nic neřekl, s nikým se nerozloučil, jen tiše odplul mezi paprsky odcházejícího dne. Jenže obloha je veliká a když nastane tma, i ten nejodvážnější obláček může pocítit, že se bojí. Zastavil se, stočil do klubíčka a přál si, aby nebyl sám.
Mezitím na nebi všichni mráčci stáli tiše a koukali do dály. Nikdo netušil, kam se mohl Pofouček ztratit. Nebe bylo tak velké. Všichni dobře věděli, že v nebi po setmění číhá spousta nástrah, temné víry, ostré větry i stíny, které se neukazují za dne. Všichni se báli a nikdo se neodvážil letět do neznáma Pofoučka hledat. Až na jednoho. Hádejte, kdo to byl. No ano, byl to Míša. Tiše se zvedl, jemně se protáhl mezi ostatními a zašeptal do večerního ticha. Já tě najdu, Pofoučku, ať jsi kdekoliv. A vydal se na cestu. Plul opatrně, obloha tmavla a začal foukat nepříjemný vítr. Ne takový, co šimrá ve vlasech, ale vítr ostrý jako trny. Pohrával si s Míšou, házel s ním jako s peříčkem a smál se. Vrať se domů, maličký, tady je to jenom pro silné. Míša měl strach, jeho okraje se třásly a chvíli to vypadalo, že se celý rozplyne. Ale pak si vzpomněl na Pofoučka, zavřel oči, zpomalil svůj let a začal dýchat zhluboka. Vítr kolem něj zuřil, ale Míša si představoval, že je pevný jako kámen, jako hora. A víš co? No fungovalo to. Vítr za chvíli přestalo bavit Míšu strašit, protože už se ho nebál. Přestal foukat a nechal Míšu proplout. Najednou se ale odněkud ozvala veselá písnička. Zpíval jí malý obláček, který se vesele kutálel kolem Míši a nechával za sebou kouzelné třpytky. Ahoj, co kdybychom si tady trochu pohráli? Můžeme tancovat mezi hvězdami a dělat salta. Pojď, Míšo. Ten se jenom zasmál. No, to zní skvěle, ale já hledám svého kamaráda Pofoučka. Musím ho najít. Ale Pofouček počká, řekl obláček. A mezi tím můžeme udělat pár piruet a dovádět v mráčkovém bludišti. A tady za rohem je super obláčková trampoška. Pojď si hrát se mnou. Míša chvíli přemýšlel, znělo to tak lákavě. Ale vzpomněl si na svou cestu. Rozloučil se s obláčkem a pokračoval v letu. Sice ho trochu mrzelo, že nemohl zůstat, ale srdce měl teď plné dobré nálady a v hlavě mu pořád zněla Obláčkova veselá písnička. Co myslíte, děti, udělal Míša dobře? Co byste udělali vy? Zůstali byste si hrát s mráčkem a nebo byste se taky vydali dál hledat Pofoučka? Já vím, je to těžké rozhodnutí. No, ať už byste se rozhodli jakkoliv, my si poslechneme, co se stalo dál. Míša se nechal unášet po obloze dál, když v tom najednou bum, do něčeho vrazil. Bylo to šedivé, studené a celé mokré. Před ním stál velký dešťový mrak s huňatým černým šálem a kapalo z něj jako z děravé konve. Hej, dávej pozor, Drobku, zabručel mrak. Promiň, hlesl Míša a trochu se zatřásl. Já jen hledám svého kamaráda. Kamaráda, zavrčel mrak, kterému se říkalo Šedulka. Kamarádi, ti se někdy ztratí a už se nevrátí. Hledat je jako chytat kapky do síta. Nejde to. Z jeho okrajů ukapával šedý deštík a celá jeho nálada připomínala zatažený den. Ale Míša se nenechal rozhodit, místo toho sáhl do své kapsy ze světla, té, kterou mu kdysi darovalo sluníčko, a vytáhl z ní tenký paprsek, sotva znatelný, ale krásně hřejivý. Tady,
Pro tebe, řekl a nechal paprsek zářit přímo na šedulku. Ten překvapeně zamrkal, už dlouho neviděl nic tak jasného. Chvilku se tvářil, jako že ho to vůbec nezajímá, ale pak jeho déšť zeslábl a z černého šálu se přestaly kutálet kapky. Dokonce se mu koutky obláčkové pusy trochu zvedly. No, dobrá, zabručel, ale už to znělo spíš jako přátelské zabručení. Díky, maličký, přeju ti šťastnou cestu. A udělal stranou místo, aby Míša mohl pokračovat. Tyjo, zkusme si představit, že v kapse nosíme kousek světla. Co myslíš, jak by vypadalo? Bylo by velké nebo maličké, měkké nebo tvrdé, teplé nebo studené? A kdybychom měli možnost použít ho a pomohlo by někomu, kdo je smutný nebo má šedivý den jako šedulka. To by bylo prima, že? Ale něco ti prozradím. Každý z nás má něco, co je ještě zářivější a silnější. Vůbec nemusíš mít kapsu plnou světla. Někdy stačí úsměv, nebo když někoho pohladíš, a nebo když řekneš, mám tě rád. To je totiž taky takový malý paprsek. Nevidíš ho, ale ten druhý ho cítí. A když ho cítí, je mu hned tepleji u srdíčka. Jej, kde máme Míšu? Já tu povídám a náš malý mráček se mezi tím rozhodl, že si na chvilku odpočine. Lehl si na měkkou obláčkovou louku, zavřel oči a chvilku si užíval klid. Najednou ho něco lehce štíplo. Otevřel oči a před ním stál malý mráček, který ho před chvílí kousnul. Jau, co to děláš? Zavolal Míša. Obláček se na něj podíval, zmateně zamrkal a pak řekl, omlouvám se, já jen zkoušel, jestli nejsi náhodou sladký. Vypadáš jako cukrová vata. Míša se zasmál. Nejsem sladký, jsem mráček jako ty, jen trošku nadýchanější. A pak už se smáli oba. Společně si chvilku hráli a skákali mezi obláčky. Míša byl najednou rád, že jeho cesta není tak osamělá, jak si původně myslel. A tak, i když byl unavený, měl pocit, že svět je zase o něco veselější. Ale najednou se nebe zamračilo. Malý obláček se rychle rozloučil, a že už musí domů, že se blíží bouřka. A Míša osaměl. Pác, prásk. Oblohou projel blesk, hned za ním další. A z mraků se ozval dunivý hlas. Stůj, tady to fouká, prší a blízká se. Ztratíš se, spadneš, je tu moc hluku a větru. Míša zůstal stát ve vzduchu, kolem něj se rozfoukal vítr, kapky poskakovaly jako kuličky a blesky si hrály na honěnou. Bylo to jako když se počasí rozčílí. Míša se trošku schoulil, měl sevřené bříško a v očích mu zazářila slzička. Ale pak si vzpomněl, proč vlastně letí. Hledám pofoučka, to zvládnu, zašeptal si pro sebe. Zavřel oči a zhluboka se nadechl. Jsem v klidu, dýchám, poletím dál. A v tu chvíli se stalo něco zvláštního. Bouřka jako by se zarazila. Blesky přestaly pobíhat, kapky se utišily a vítr si jen lehce zabroukal svou písničku. Nad Míšou se znovu rozprostřelo tiché a mírumilovné nebe. Páni, taková bouřka, co říkáte? Blesk, hrom a vítr. To je někdy pořádný rachot, že? Ale ti dva, blesk a hrom, občas rádi dělají trochu víc rámusu, než je potřeba. A víte co? Někdy dokážou vyděsit i dospělé. No opravdu.
Taková bouřka vypadá hrozně, ale zajímavé na tom je, že většinou není vůbec potřeba se bát. Představte si, jak se blesky honí po obloze, jak hrom hřmí, ale kdo je vlastně dělá? Možná nějaký velký mrak, co si chce trochu zařádit? Nebo se prostě jenom někdy rozčílí, znáte to. Občas se i příroda musí trochu rozlobit a vyřádit, aby potom přišel zase klid. No, vrátíme se zpět k Míšovi, ať se nám někam v tom nebeském prostoru nezatoulá. Takže Míša letěl dál. Obloha už byla klidná, ale něco se kolem něj začalo měnit. Vzduch zhoustl a všechno kolem se zahalilo do bílé, chuchvalcovité peřinky. Haló, zavolal Míša, ale zvuk se rozplynul jako pára nad čajem. Víte, děti, koho potkal tentokrát? Co je bílé a husté, že skrz to ani není vidět? No ano, jako by toho mráček už nezažil dost, přiletěla mlha. Tichá, měkká a trochu zmatená. Kam letíš, mráčku? Zeptala se klidným hlasem, který zněl jako šeptání do polštáře. Hledám svého kamaráda Pofoučka, odpověděl Míša. Mlha se zavlnila, jako by se zamyslela. Tolik cest vede všude a nikam. Co když už si dávno zabloudil? Co když vůbec nevíš, kam letíš? Míša trochu zaváhal, opravdu byl už na cestě dlouho. A mlha byla všude, vpravo, vlevo, nad ním, pod ním, no nešlo poznat, kudy pokračovat. Ale pak si vzpomněl na světlo, které cítil a nosil uvnitř sebe. Na šedulku, kterého rozesmál, na bouřku, která ustoupila jeho klidu a hlavně na Pofoučka, který možná právě někde čeká. Přesně kudy, řekl Míša tiše, ale vím, proč letím a to stačí. Mlha se na chvilku zamyslela, pak se z lehounka rozplynula a propustila Míšu dál. Tak dobře, malý mráčku, zašeptala ještě. Když letíš podle srdce, možná trefíš tam, kam chceš. A jak se rozplynula, tu náhle v dálce se zableskl kouzelný paprsek. Byla to duhová čára, která prosvítila celé nebe. Pod ní se objevil malý mráček. Byl to Pofouček, schoulený do klubíčka a s očima plnýma smutku. Já jsem jenom chtěl najít duhu, řekl mezi vzliky. Chtěl jsem mít něco navíc, něco, co by mě udělalo zajímavějším. Jsem malý a bílý, mám toho tak málo. Míša, ačkoliv byl sám velmi unavený, věděl, že musí být silný za oba. Jemně Pofoučka objal. A ten se hned cítil lépe. Už totiž nebyl sám. Pofoučku, zašeptal mu mráček do ucha. Ty už tu krásu máš v sobě. Nejsi jen bílý, jsi krásný takový, jaký jsi. Barvy, které hledáš, jsou uvnitř tebe. A někdy, když cítíš radost nebo lásku, ty barvy začnou prosakovat ven. Jsi krásně barevný, i když navenek jenom bílý. Pojď domů, Pofoučku, řekl Míša jemně. Domů, kde tě mají rádi takového, jaký jsi, všem se po tobě stýská. A tak společně vzlétli a vydali se cestou zpět k ostatním mráčkům, kteří už na ně čekali. Když se konečně vrátili domů, celá obloha se rozzářila jako po dešti. Všude bylo světlo, teplý vítr si tiše pískal písničku a ostatní mráčky radostně poletovaly kolem. Míšo, Pofoučku, hurá, jste zpátky, volali. Jeden mráček donesl malý dešťový dort.
a jiný přinesl třpytivé kapky z duhy. A Míša? Ten se jen tiše usmál. Už se necítil malý. Už si nemyslel, že není důležitý. Měl odvahu, kterou jiní neměli. Měl víru, že to zvládne a zvládl. A konečně našel i kamaráda, kterého si tolik přál. A já jsem vám na začátku slíbila, že vám řeknu takové jedno malé tajemství. To víte, strach občas přijde, ale když máme kolem sebe přátele a věříme v to, co děláme, strach se rozplyne. Pofouček se bál, ale díky kamarádovi Míšovi se zase cítil v bezpečí, protože kamarádi si pomáhají. A Míša? No, ten se taky trochu bál, ale protože věřil, že Pofoučka najde, jeho strach se zmenšil jako kapka rosy na sluníčku. A proto, až někdy ucítíte strach a budete se bát, vzpomeňte si na Míšu, jak se svým strachem popral a nedal mu vůbec žádnou šanci. A uvidíte, že když uvěříte ve svou vlastní sílu, kterou máte v sobě a budete si věřit, tak ten strach se zmenší a časem zmizí úplně. Tak a pohádka skončila, malý snílku. Teď už je čas jít spát a já ti pomůžu usnout. Ale budu potřebovat trošku pomoct. Zkusíme to spolu? Zkus dělat přesně to, co ti řeknu a jen poslouchej můj hlas. Pohodlně se uveleb, tak jak se ti zrovna chce. Můžeš se stočit do klubíčka nebo ležet na zádech. To nechám na tobě. Zhluboka se nadechni a nech se unášet na obláčku, který tě povede do klidného a tichého světa snů. Zavři očka a nech všechno kolem zmizet. Teď si tu jen ty a já. Spánkonožka, která ti pomůže najít klid a spánek, který teď potřebuješ. Zkusme teď dýchat jako obláček. Pomalu a tiše. Nadechni se jemně, jako když obláček pluje po nebi a vydechni, jako když foukneš na pampelišku. A výdech. A ještě jednou. Nádech a výdech. A ještě naposledy nádech a výdech. Výborně. A teď si představ, jak k tobě přiletěl hebký větřík. Je teplý a měkoučký a pomáhá ti odpočívat. Nejdřív hladí tvoje prstíky na nožičkách a prstíky říkají dobrou noc a usínají. Pak větřík pohladí tvoje nožičky. Jsou unavené z celého dne. Teď už si mohou odpočinout. A pak jemně obejme tvoje ručičky
I ty už dnes všechno zvládli. Teď se mohou schoulit a spinkat. Větřík pak přiletí k tvému bříšku. Jemně ho pohladí, jako by po něm klouzala kapka rosy. A bříško se pomalu uvolní a sklidní. A teď si představ, že kolem tebe je ticho. Jako když si sedneš na chvilku do teplého, klidného místečka ve svém srdíčku. Je tady klid a ty víš, že jsi v bezpečí. Každý nádech tě uklidňuje, každé vydechnutí tě čím dál víc sklidňuje. Tvoje tělo je uvolněné a všechny strachy, obavy a špatné myšlenky mizí, jak je dýcháním posíláš pryč. Nech je jít. Teď si zkus představit, jak si s Míšou a Pofoučkem plujete po obláčcích. Všechno kolem je klidné a jemné. Míša se nebál, když mu řekli, že něco nejde. A víš co? Míša to zvládl, protože věděl, že se může spolehnout na svou sílu. A to ty můžeš taky. Zvládneš úplně všechno, co si přeješ. Stačí se nadechnout a věřit, že máš v sobě všechno, co potřebuješ. A až budeš chtít, můžeš si tiše opakovat. Jsem silný, jsem v bezpečí, pluju klidně a spinkám sladce. Jsem silný, jsem v bezpečí, pluju klidně a spinkám sladce. Znovu a znovu, dokud neusneš. Jsem silný, jsem v bezpečí, pluju klidně a spinkám sladce. Jsem silný, jsem v bezpečí,